Přátelé, já vás vítám u nového videa tréninkového a chtěl bych tím zároveň představit našeho nového kolegu Lukyho Rejholce. Ahoj. Čau lidi, ahoj, Radima. Čau, jsem rád, že jsi za náma přijel a rovnou tě můžeme představit tím tréninkem, aby lidi viděli, že vlastně umíš cvičit. Jo, že se neflákám. Že se neflákáš. A pak společně máme vlastně naplánovan mluvící videa, povídací, že budeme rozebírat takový choulostivější témata, to, co s kolegou Robertem nerozebíráme. A jelikož jsme oba z mladší generace, tak se můžeme do toho pustit víc. A zároveň ty závodíš, tak můžeš dát i takový ten svůj pohled vlastně z toho závodícího, když to řeknu, z té sféry prostě z toho závodníka. Jo, ale kdybych ti předal slovo, jak bys ses jako popsal ty našim divákům, závodník, trenér nebo prostě řekni tak nějak. Hele, já jsem kluk, který si chce užít život na maximum a nechci vlastně žít život vlastně jako celý a obětovat kulturistice. Nechci, já nevím, jak bych to vysvětlil. Chci mít kulturistiku zaimplementovanou do svého života, ale ne jen prostě můj život. Jenom takhle. Jen tu kulturistiku. Jenom přímo čeře. Což se mi právě líbí a jsem stejného názoru. Vy moc dobře víte, že nejsem zastáncem takový to gym rat, krabička, tohle, jo, je to super, skvělý. Ale já teda oproti tobě nezávodím, takže právě tě mám tady k tomu, abych prostě tě vyspovídal z takových těch věcí, co právě na stage si třeba i zažil, takový ty crashe, problémy, co jsou s tím spojené a tak dále. Třeba někdo právě divák nějaký plánuje závodit a řekne si, ty vole, Luky mi dá na to takovýhle prostě pohled a zváží to, nebo ho to dokonce motivuje, ale spojíme to i s tím, že kulturistika by měla, nebo takový to fitness, to vypadá dobře, že by to mělo být i zábava. A proto to děláme, že nás to má bavit. Musíš to prostě milovat. Nesmí to být povinnost. Přesně tak. A to se mi právě líbí a proto jsme se rozhodli, že pro vás budeme točit my jako takováhle dvojka. A dneska nás čeká ten trénink. Co vlastně pojedeme? Hele, abych dal push trénink na začátek, nebo cvičit na začátek nohy. Nohy to si necháme do dalších dílů. Takže dáme push, což je ramena, prsa, triceps. Přesně tak. A povedeš dneska trénink teda ty. Můžu. Já budu rád, když se svezu na tom a uvidíme, ty budeš určitě trénovat trošku jinak než já, nebo možná cvičíme stejně, nevím. Tak tam dáme nějaký ty vstupy a zase si k tomu něco povíme. Takže to sledujte a my jdeme cvičit. Přesně tak. Mě to vzal za tebe. Smačkej. Pomalu pouště, hezky protahuj ty prsa. Super.
já bych ti rád jako pomohl, a nevím, když tak zevnitř si pomůžu. Teď tě dotáhnu. Takže víš, jak to myslím. Víš, jak to myslím. Líp se mi to dělá. Děkuju. Dobrá. To bylo tu hranu. Tak. Všichni tam podrží. Jo. Je si těžko, u mě pojď 80 opáče. A co? A my máme za sebou prsa. První cvik byl vlastně protahovací movement, což byl vlastně pec deck, šli jsme 3 série. Další cvik byl tlakový stroj na spodní prsa, zase 3 série pracovky. Další cvik, poslední cvik na prsa bylo na vršky, což byly vlastně spodní kladky protisměrný. Zase 3 série a teď jdeme vlastně na ramena, kde budeme pokračovat vlastně pushovým cvikem, což budou vlastně nějaký tlaky nahoru. A nešli jsme vlastně třeba 3 cviky nebo 2 cviky tlakový s prsou z toho důvodu, že další tlakový cvik vlastně bude ramena a další tlakový cvik potom bude na triceps. Takže zase zbytečně to nepřestřelit, aby jsme měli v tom tréninku 5-6 tlakových cviků, je nesmysl za mě. A vždycky to vlastně střídat ty movementy, vlastně ty pohyby, že jedno je vlastně protahovací a druhý cvik je vlastně zase tlakovací. Jo, takže na to takhle střídám. Dáme 4 cviky na ramena, když počítáme zadky. 3-4 cviky na ramena a potom 2 cviky na tricák a úplně krásně odjet. Ok, tak jdeme pokračovat. Thank you.
Tak přátelé, máme po tréninku. My jsme si zacvičili, pobavili se mezi tím, žádná věda, že jo? Super trénink, rychlej, tvrdej, tak to má být. Šáhli jsme se na nějakou váhu, dopomohli jsme si. Asi nic nového tady neuvidíte u nás. To bylo spíš takový tréninkový video, aby jsem vám představil Lukyho, že má ty znalosti, má ty zkušenosti, má nacvičeno, že má co předat a že se máte na to co těšit, až budeme ten náš, vlastně tu naši sérii Fitness bez cenzury, co se chystáme rozjet a pustit se tam do témat, který prostě jsme neodevřeli třeba být s tím Robertem nebo takhle. Určitě nám můžete psát do komentáře třeba, co by na vás zajímalo, na to, čem bychom měli si popovídat v dalších dílech, co natočit, jestli chcete víc spíš tréninky, nebo třeba víc kecání, případně. Přesně, my budeme rádi za každou zpětnou vazbu. Tady dneska, jak jsme už říkali, push, kdy jsme jeli docela dobrý ramena, prsa, ramena, triceps, už samozřejmě, já to přesně znám, tenhle ten push, já se odpálím a nezbyde mi energie na pořádný tricák, a i tak jsem ho odcvičil, cítím to napumpovaný, za mě bohatě stačí, jak jsem už, zase se budu opakovat, ale nic novýho prostě, no, nějakou zázračnou techniku nevymyslíš. Já mám rád ty ruce v super sérii a je dobrý, že jsme si sedli, vlastně ty cvičíš skoro stejně jak já, dvě pracovní série, fakt jako i v tom, v tom cviku a dál, a jdeme. Zase odcvičíš, zničeno, dál. A zbytečně nevíme, ještě moc cviku, víš, protože přece jenom už bych tak říkal push pull. Mě to taky láká vždycky. Tak push vlastně tam máš prsa, ramena, tricák, jsou to relativně velký partie a nemůžeš jet na každý prostě 4-5 cviků, že jo? To je prostě nesmysl. Dát 3 cviky na prsa, 3 cviky na ramena a 2 cviky na tricák, nebo to dát do super serky, jako jsme jeli my, a úplně stačí a jít domů, prostě mít za hodinku 10 minut odcvičeno. Přesně, no. A já si myslím, že tady jste mohli vidět, že prostě takovej normální trénink, asi si myslím, že 80% z vás cvičí stejně, tam prostě je to, ono to je i o těch váhách. Spousta lidí v dnešní době si nechává v zásobě, v zásobníku tu, víš, jako jedu 3 série, tak to nebudu dávat tolik. To je píčovina za mě, pardon, ale je to prostě kravina. Každý, když budeme brát v potaz, že jsme jeli 2 pracovní, tak ty 2 musí stát za to. Jo. A přece nebudu si říkat, ještě si nechám nějakých těch rezervičků na tu 4. sérii, no jo. Tak ty vole, kde to jsme? Ale to už zase, to je furt to samý. Jo, a tady budu trošičku ještě oporovat, protože mám hodně mladých kluků a ty třeba fakt každou sérii jdou úplně do selhání, což taky není dobře. Taky. Mm-hmm. Víš, že fakt úplně jdou za selhání a už nemůžou a ještě 4 tam dají a to je taky špatně za mě. Taky. Měl bys vychytat prostě takovou tu adekvátní váhu třeba a těch opáček, že skončíš. Třeba ještě jednu by si dal, ale... A pustíš, jo. Když už víš. A teď... A tak, tu poslední se třeba končí, že už jako nemůžeš nebo s dopomocí, ale tak jsme to vlastně dělali i my teď, tak ti dopomůže 2-3, zase jo. Ne 10, že to ani nezvedáš, a nebo prostě poloviční. Jo. A tak dále, jsou tam ty různé techniky, různé způsoby, jak to prostě zničit. Ale máš pravdu, teď když řeknu do selhání, tak se toho chytíte a pojedete zase všechno. To taky není, pak někdo může namítat, kde, co je selhání a tak dále. Jo. A je to zase začarovaný kruh a můžeme se tu urážet, nadávat si, ale od toho tu nejsme. Ale... Jsme tu od toho, aby jsme si předali nějaké informace. Mrkli, hele, kluci si zacvičili docela dobrý trénink, jdem to v pondělí taky, zkusíme přece. Za mě to třeba je... nejdůležitější, aby vás ten trénink prostě bavil, aby se na to těšili. Asi tak. Víš, tak proč vlastně jako cvičíš? No proč tě to baví? Tak musíš cvičit tak, aby tě to bavilo, aby se na to těšil a aby se v tom třeba zlepšoval, aby jsi to měl ty výsledky. A třeba ještě dodám takový to, že nám pak píšou lidi. Jak dokázat to, aby jsem byl motivovaný a jí šel cvičit? Jak se motivujete? To je blbý, pokud tam nechceš být, tak tam nebuď. Jako zase úplně se nemůžeš přemluvat. Musíš si najít ten svůj sweet spot a být tam, vědět, proč tam jsem. A přesně nějaký tak. Prostě si najít ten cíl. Asi, a ne se tě ptát, hej Luky, jak to děláš, že přes 10 let se cítíš motivovaný? Jak se já namotivuju, ty vole? To je... A ono ani jakoby, já se necítím furt namotivovaný a to k tomu prostě patří. Jen musíš mít už prostě vybudovanou tu disciplínu, že i když se ti nechce, jsi absolutně línej, tak prostě jdeš. Ono většinou stejně to je pak ten lepší trénink většinou u mě. A ne, když se dokopeš. Přesně tak. To by asi bylo k dnešnímu tréninku všechno. Já jsem rád, že jste to dokoukali. Jak říkal Luky, napište nám do komentáře, co by vás od nás, jako ode mě a od závodníka, kombinace těch názorů, co by vás zajímalo. Že si myslím, že spolu vymyslíme možná, nebo ne možná, určitě skvělou konverzaci a můžeme nějak oponovat. Máme stejný názory. Hodně jsme stejného názoru toho, že
fitko není všechno. Přesně tak. Spousta z vás to neživí, nebude živit, ale to si necháme do zásoby na další vlastně, nebo na náš první díl Fitness bez cenzury. Takže odebírejte, sledujte e-shop a magazín kulturistka.com, předávám ještě slovo tobě, můžeš se rozloučit a jdem. Já ti moc děkuju za skvělý trénink, vám pokud se to líbilo, dejte like, určitě nás tím podpoříte v tvorbě a těšte se na další video. Takže čau. Tak jo, mějte se, ahoj.